Oh, ty vole, to je lobby jak prase. Borci, koukejte na to. Jsou hot. 2400 ELO, 2400. Čech proti mě, ty vole. RDM. Ivanelo. Na ty lobby jak prase, na ty lobby. Schválně, víte, co mě hrozně zajímá? Jestli si zahraju nebo si nezahraju, protože ono je možný, že mě tady tyhle ti hráči úplně zničí. Že to budou prostě moc dobří na mě. Hráči matchmaking nebo jen face it. Na matchmakingu jsem byl 9x global, takže už to pro mě nemá moc význam. V hráči muted by default, to bude zajímavé. Ale hrajem Mirage, tak by to snad mohl být klid. No tak to vypadá, že jdu na A, nevím proč jdu, ale sám na A. Pánové resítky, trošku se bojím. Hey smoke. Hey smokes, yeah. Outram. One under palace. Ok, moc jsem si nezahrál, to si budem. První pistolkový kolo nezačíná dobře. Tadyhle pěna, ale vrací. Mus, dobrá práce. Mus F, random level 10. Ještě další hráči s tu trojkou, krásně. Woo, let's go, dobře tým. Začínáme hezky. Hej, tohle to je pro mě normální zápas, který musím vyhrát. Někde věřit nějaká stránka, když o ní nikde nic není. No, musí o ní někde něco být. Jestli o ní nikde nic není, tak nemůžeš ho věřit. Kdyby spravíš kotul, by mi to dost pomohlo. Já bych reálně klidně udělal kotul. Spadl mi net? Ne, ten týpek se jenom nehejbe, je tam ticho. Kotol bych udělal, jenomže já nemám vysáto, takže já bych byl celý černý, tyhle, kdybych se dotkl podlahy, reálně. Maybe again pushing mid. Yeah, short, one dead. Měl by mít málo. Díky bohu, já nechápu, jak jsem ho mohl neuspravovat, jak jsem neudržel ten spray na něm, vtf. Ale teď jak vidím, tak už desítka volá docela, protože to hraju, no, tu hru. Těžko hitne, že desítku, když to nehraješ, ale když to hraju, tak to je v klidu. Teďka máme full desítky lobby v podstatě. A to je to zajímavější, ty vole. Bieps, many steps. Hey, pushing fast. Side, yeah. Side bench. Still bench. Big side. Nice. Jsem pomysloval docela, nebudem si nalhávat. Dink stairs. Nice. One con, one short. Tohle dobrou cinkačku dostal. Na ty schody chudák. Ani nerozkoukal, už je měl. Dobře, tak jo, já vezmu něco víc jako na čilec, takhle. Půjdu do palácíka, tam mě snad nikdo nevypne, doufám. Teda by měl extrémně dobrý spawn, ale já mám taky dobrý spawn, takže to je v klidu. Yeah. Okay, no, to bych asi neměl. To bylo risky jako prase. Teď ninja. Jsem tady trošku otloukánek, ale nevím, jestli mě tady to disciplinovaný CSko, který reálně za něco stojí, baví. Protože mě baví hrát ty vole můj opičí level 8, na kterém vlastně všichni chillujem. Týp se tam řvou přes sebe, já prostě běhám random a dávám 30 každou hru. A nemusím se řídit žádnýma pravidlama tady prostě. Musíš hrát aspoň trošku tak, aby to dávalo smysl, protože jinak tě tady 2500 elo týpek běž, že seš čurk. Hlavně to ti borci už umí hrát, reálně aspoň ví, co je refrak prostě. To se nestává v mých běžných hrách. We can run through count together maybe? Okay, let's go. Holy fuck, man. Flash. Yeah, the bomb. C spawn, one default. Default low. Dead. Nice. Joko, nějaké rady na trénování aimu? Hraj aimbots, hraj aim reflex mapy, hraj didmeče. A zmenši si sensku. Kde je tým? Jsem měl zabít nad, to měla být lava. Neměl jsem sprayovat tak dlouho. No, borec řekl vám ticket třeba 6x, ne? No, čet. To nekolnul. Teďka to byla moje chyba, že jsem to nekolnul a smoknul jsem to, když to kolnul on. A je, ok. Interesting. And try to split B, perhaps? Can we count?
No shit, nice. On the backside, on the top. Já jsem držet gunu a chtěl bych ho refragnout hned, jak po něm začal střílet, jenomže my jsme nečekali, že tam bude třetí týpek. Ten bitch dead? Nevím, odkud mi dal, ani jsem ho neviděl zas. Hezký, hezký, hezký. Good. Window? Under, under, short, sorry. One was window, one was window. We have pushed apps. Okay, maybe we should go back. Let's go. Nic neudělám a my je mezi tím rozeberem. Každý si dali dva killy na jedné straně mapy a já jsem tady jakože, k čemu tu jsem, kámo? Já jsem byl takzvaně profesionální escort bomby, já jsem ochranka našeho plantera, víš co? A tak funguje to, je to v clearu. Erik potemníčko práv dal SUV a nahoře, unlucky. Je menší než 3 stratilov stratia. Čau Eriku, ahoj, 16 měsíců. Blázne, děkuju moc, hrozně cením. Ten čas letí. Jo, my jste se známili přes Among Us, ne? Default. Ty vole. Jak jsem mu nedal hlavu? Měl dostat hlavu hned. Nice, GG. Jsem aspoň kladnej? 16-15. Jsem kladnej. Téměř full desítky lobby, takže ty vole, čau. Kam jdeš? Naschle.